bys hrál. A Honzovi bys jim dělal sakra dobře. Honza Vích má totiž bys hrál. A Honza Vích má rád chcaní a Honza má rád. A když vykříš na těch se mnou moc rád. Pavelču, chytám sračky. A Pavelču, chytám sračky je. Mě bude stát, ty vole. Jsem nejbohatší pan nad cenou. No, objektivu ty vole. Víc než krupě. Sdílí se nade mnou. Láska je úděl Ano? Jo, sekirka, praktická sekirka. Merci. To samozřejmě rozhodcovský, ale výborný. Výborný startuje. Rádí backend. Proč od tebe zakopat dál? A pojď! Díknově se vidím menší, vypadám ti starší menší. Kam se kouknu, kousek tebe mám. Věru zůstí a večnu, vyvarulý stejný. Telefon to uskryl když krásně zbytečnou, Je tady záběr na Kinokáru. když si jak to přepůjká, Má za sebou svůj první přešlost, ale po ukončení nepodařilo si za tvoru vedoucí. Odešla jsme se tu světem, nám takový a kam se kouknu, kousek tebe mám. Skončili jsme a práva, není komu zůstat mám. Jasná zpráva, ruch, to nemalý. A pojď! Jarine! S váma se tady nedá hrát, ty vole. Se nedá, vole, šup, ten to furt schválně ruší, ty vole. A jistě, vole, já na tebe mrdám, vole. Ne, zorný vody, nedá. A jistě. Já Vole, sedu, vole. Když je jdou, lukej, tak je lukej, vole. Píči vody. To je ono, vole, v práci 12 hodin hokej, vole. Na kamňáku, hokej, vole. Je to tam! Hello, Sunday. Hello, Sunday. I'm very excited. Have to be. I'm very excited and hello. Ahoj! Děláš, volíš, ty vole. No, to dá rád, pej, ty vole. Máme se dá prehrát, cože?
Jste pomoc. Přebírá soupeř. Volej! České republiky. Ty daj, ty vole, co Se ta první se nepovedla. nejlepší víc, když se další. Teď jo. Já ne, ty jsi... Naši vlastní debil. Pro sebe. Ten vlastní dech. Připravují se na vazování. Vlastní dech. Šurásty. Nebudu to! Já tady nebudu! Ven, když si zakouřit! Ať si zakouřím, tak tady vyhrajeme mistrovství světa. Kamera se vydá, Jaroslava Špačka. Už se zahájí, už zahájí. Čas je prošel a první třetina je za námi. Já vedu 1-0. 1-0. Díky moc. Ale to děkuji. Když nikdo, tak musím sám. Hm?